My všichni, myslím, jak tady sedíme tři, máme rádi stolní hry. Máme je moc rádi, protože se u nich sejdeme všichni. Můžeme si u toho hrozný legrace. Zároveň si o tom povídáme nejenom o té hře, ale můžeme si povídat o různých zážitcích, co se staly ten den. A je to zábavnější samozřejmě než počítač. To si myslím já osobně. Nevím, jak vy. Je to lepší. Je to lepší. Druhá věc, tady je pár her, které jsou vlastně hrozně jednoduchý. Takže je můžou hrát i mladší děti. Takže třeba tady Jungle Speed je úplně super hra. Hru Jungle Speed, já osobně jsem ji dneska viděl poprvé. I když děti se mě snaží jako vlastně vnutit, že ten kolík, který patří k té hře, jsem prej doma viděl. My jsme si ji kupovali i jsme ji hráli často na školách v přírodě. Já jsem ji hrál teda poprvé a přišla mi úplně fantastická. Že je dobrá na postřeh, tady jsou taky kartičky, jo, v té hře Jungle Speed. A tady jsou různý symboly a různý barvy těch symbolů. A člověk vlastně musí hledat ten symbol. Cílem hry je zbavit se všech těch karet, co má člověk v ruce. A o postřehu to je tak, že ten štafetový kolíček, ten stojí uprostřed stolu a ten, kdo vlastně vidí ten symbol stejný u toho spoluhráče, tak musí na ten kolík první šáhnout a tímhle způsobem se zbavuje těch karet. Jestli bychom tuhle hru doporučili i jiným rodinám? Jo. Určitě bychom ji doporučili. To je jakoby rychlá hra a je tam nutný ten postřeh. Pokud je nějaká rodina, kde někomu by to mohlo přivodit infarkt z toho, jak je to rychlý, tak to bych nedoporučoval. Pro mě to bylo dobrý, že jsem si to mohl zahrát i s tátou, protože já jsem to s ním nikdy předtím nehrál a byla to zábava. Já jsem asi nevyhrál, že jo? Já jsem byla druhá, dvakrát. Ale když si to zahrajeme doma, tak budu samozřejmě vítězem já, že?